Vidíme a jedeme dál. Tak. To je takzvaně kopírování terénu. Tím autem. Dobře. Já jsem Bude muset ogazovat a... No ono hovno ogazovat, no já se tam zapíchnu. Já nedám, podívej, tak je on velký. Vůbec rozjezdem jako jo, tak? Ne, to ne. Teď šup tam, péra a pol. Ty vole. Ona mu to vystřípne a teď to nevěre už. Sem. No jeď a další. Ale co? A co ti to jako takhle dál někde? Je tam hlubší. A je to šajcemle, takové ať jenom další. Na mě jeď, ty vole, to je super. Jak fakt nečekal, že to chytlo a on to tak jako houpnul, aby se neřeklo.